Renomovaný barman, jeden z nejvýraznějších z této generace, vítěz Chivas Masters 2016 a českého finále Diageo World Class Competition v roce 2017, provozovatel baru Blind Lion v Hradci Králové Tomáš Melcer. Vítej ve Viziče v TV. Ahoj. Představil jsem ti dostatečně? Nebo jsem ještě něco zapomněl, že jsem třeba mohl říct, že si léta dělal v Hemingway baru, což je taková líheň skvělých barmanů, teda mimo jiné. Co jsem ještě mohl dodat? Tak pár soutěží tam možná ještě bylo, možná nějaký magazín, ale pro mě tyhle věci nejsou zase tak důležitý. Pro mě je možná důležitější to, že jsem opravdu dělal těch 5 let v tom Hemingway baru, kde jsem vlastně vyrost, se dá říct. Se tam barmansky vyrost vlastně. A pak ještě po tom zmíněném Hemingway baru je tady taková krátká uvozovka londýnská aférka. Co se tam stalo, že se tak relativně rychle vrátil? No, ve zkratce prostě tam dospěl ten plán k tomu, že prostě už to nechci dělat pro někoho jiného, ale chci to dělat pro sebe, takže jsem to tam zapíchl. Byl to takový akcelerátor k tomu prostě jít a otevřít to svoje. A bylo to docela rychlý, že jo? Bylo 3 měsíce necelý a mě to prostě nesedlo. Nesedl mi Londýn jako na bydlení, i když to by se překonat dalo, ale mě prostě nebavila ta práce jako taková. Neviděl jsem tam možnost úplně se někam jinam jako posunout, poslal jsem nějaký CVčka, vlastně jsem nedostal ani odpovědi, tak jsem si řekl, že už je asi čas na to svoje a to jsem věděl, že chci u nás doma. Jo. Takže to byla u nás doma, myslíš, Hradci Králové, což je město, kde myslel jsi vyrost. Myslel jsem v Čechách a pak, když jsem se vrátil, tak jsem se rozhodoval, jestli jít Prahu nebo začít v Hradci. Rozhodl jsem se pro Hradec z několika důvodů. To bylo právě tam moje otázka následující, kdy jsi vůbec jakoby začal poprvé přemýšlet nad vlastním barem Hradci Králové. Takže je to tam kolem toho Londýna, nebo už dřív si pomyšlel na to, že by si otevřel vlastní bar, vlastní podnik v Hradci? Tak ta myšlenka v podstatě vlastního podniku vznikla už, když jsem jako začínal na škole jako pracovat za barem, tak jsem věděl, že jednou bych chtěl něco svýho. A když jsem odcházel tenkrát z Hradce Králové do Prahy, tak jsem si říkal, že pár let vydržím v Praze, dokážu sám sobě, jestli tam můžu vlastně obsát v té konkurenci, jestli můžu, což se docela naplnilo, pracovat v nějakém hezkém jako podniku, něco se naučit a pak se vrátit a otevřít něco v Hradci. Jasně. A jak se říká, s jídlem roste chuť, takže když jsem viděl, že vlastně ty ambice můžou jako být vyšší, tak proto jsem začal uvažovat i o cizině. A odešel jsem, nelituju toho, ale nelituju ani toho, že jsem se vlastně vrátil takhle rychle. Je to docela skok odejít z tak navštěvovaného, frekventovaného baru, jako je Hemingway bar, a začít budovat bar na menším městě Hradci Králové, že jo? Tak pravda je, že Hemingway byl a pořád ještě je na špici a podle mě ještě nějakou chvíli bude. Cash Only se krásně rozjížděl, je to tak, který teď za mě jako jeden z nejvíc, řekněme, jak to říct. Zajímavých konceptů, hodně zajímavých. Určitě zajímavý koncept a nejprogresivnější, jeden z nejprogresivnějších barů určitě. Díky Davidu Andrelemu rozhodně. Určitě i ten tým kluků, co se pak kolem mě utvořil, tak mě hodně baví to, co dělají. Takže samozřejmě na jednu stranu bylo to těžký opouštět tenhle tým, ale člověk prostě potřebuje se posouvat dál a věděl, že tam už se za stolik dál neposunul. No, z Hemingway baru už se těžko skáče, ještě jako v rámci České republiky. Takže jsem věděl, že potřebuji odejít prostě zase někam dál. Ale je to prostě ten Hradec, což je prostě to menší město. Navíc speak easy concept, to znamená žádný poutač, žádný nápis, je tam jenom taková jako lampička, lucernička. Není to až moc riskantní na Hradec Králové dělat speak easy koncept? Ani si nemyslím, protože Hradec právě tím, jak je malej, tak samozřejmě ta naše cílová skupina je o to menší, takže ta informace o tom, že jsme otevřeli, se šířila poměrně rychle. Jo. V čem je třeba jednodušší postavit bar mimo Prahu, třeba právě v Hradci? Určitě v nákladech. V nákladech, jasně. Když jsi stavil menu, musel jsi třeba dělat nějaký kompromisy, protože jsi si řekl, tenhle ten drink je úplně super, ale v Hradci to prostě nebude mít úspěch, to je neprodejný na Hradec. Na jednu stranu samozřejmě nemůžete používat úplně nejdražší spirity, které jsou na marketu, jako jsme mohli prostě používat třeba v Hemingway,
protože tam ta cena drinku mohla být vyšší, protože tam by ten host zaplatil. Mluvíme teď třeba o šampaňském, nebo mluvíme o... Například, jo, já třeba nemůžu teďka zapojit šampaňský protože cena. Místenou do drinku, protože by to ten drink vytáhlo prostě cenově moc vysoko. A v Hradci by to bylo víceméně neprodejný.